10. června, časně z rána, přijeli vrahové z města Kladna. Přepadli vesnici, kde nic netušící bydleli horníci s rodinama. Ženy a děti pryč odvezli a všechny muže tam staví ke zdi. Zazněly výstřely, zem barví se krví, vesnici zapálí a vyhladí. Po 3 letech domů se vracejí zbylé ženy, děti ves hledají. Zdáli je uvítal kříž velký dřevěný, kolem něho polejen osázený. Přesmutně v údolí písně hrají, lidice však v srdcích stále žijí. Všichni vzpomínají, slzy z očí tečou, věnce pokládají, růže kvetou.